Ještě jinak. Natlem se, prosím tě. Au, au. Já jsem si chtěl tady pak. Au, au. To bude rozvlácen. Ježiši, proč to toho tak vláčíš? Já nevím. Au, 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 au. Co tam děláš? A není vidět světlo, to je pěkně debilní. Tak znova, no. Ještě jednou, prosím tě. Ještě za mě. Tak už řekni zase už, jo? Já na tebe někdo vylítne, Lukáš, jo, z chodby. To je dobrý. Ještě ne, já si vezmu. Ty stojíš v těch dveřích, chápeš? Takže No jako jasně, jsem- jasně. To je tam? Co děláš? Já si vezmu. Ježiš, nenatohej mý, nenatohej mý. No, tak dobrý, no. Díky. Pojď sem. Že vykojíš mě, jak se otáčím, tak už se připravu a potom co já se otočím, tak zase ty prostě takhle vykoupeš, jako jo. Dokáže fungovat jen díky pomoci svých rodičů a taky pečovatelů. Jako na to číkla. Takhle vykoupnu na prostě. Jo, takhle, a pošlej si ještě. Že dalším lidem bude neadekvátně snižován příspěvek. No, to vypadá jako debil. No teď jo, musíš vypadat tak nevím. Ještě jednou. No, teď Ježiši, ty vole, ticho, nemluv u toho. A co to vezme? Dobrý rybo. Dobrá, hajsli. Počkej, ještě ne, Ježiši, ještě zpátky běž, dělej, Ne, sedni už to si. máme, Ježiši. Nemáme, já jsem si ulehnul špatně. No, ty, ale jako. Počkej, musím se urovnat. Taky urovnám to. Je ti blbě, co? Jo, já mi blbě, já budu rodit. Pane bože. V pohodě. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Proč si děda říci nedá? Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí,
Zpívejme, přátelé, po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Že bych to jak nebyl. Ještě jednou. Vánoce, Vánoce přicházejí, šťáva. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Open up the door so I can flow and let them know that me and BG Knock is good to go to make the dough. That's my little brother, that's my dog, that's my nigga. I'm the big brother cause I'm older and I'm bigger. 8 o'clock the engine hit the skins on a daily. My little brother BG Knock, he drive the girl, he's crazy. Close like butter.